Takže hola hola, já jsem Vexina, já vás vítám u tadyto videa z hry Starworks. Dneska zkoušíme nějaké ty lodi... Dneska zkoušíme nějaké ty letadla, které jsem našel na workshopu. Takže pokud se tadyto video bude líbit, dejte like, odběr a tam kceva, a pojďme na video. Začneme rovnou prostě tady máte název, tady ukazuju všechny názvy už. A vypadá to celkem jako malé, ale funkčně, takže to nebude nic složitého. Mám v plánu natočit video o lodích. Asi třeba dvě lodě na video, protože lodě jako... Ty hned nespadnou, jo? Ty... Tak, už teda letíme, nebo? Ne. Tady má být něco puštěného, co jsem ještě nezapl. Aha, ono to jde. Pojď, dáme plnej. Tak, dáme to first personu, ať... A to je větší požitek já i vy. Ale ono to ne... Hochu, já se ani nedivím, že to už tady hoří. Otevři se. Dobrý, ono mi to neposlouchá. Medkit, give it to me. A dobrý. Tady to nejsou jako ostatní na teda nějaký rychlý. Poletíme tudy, ještě jedeme pomalu, ale to nevadí lidi. Vyčkejte. Ne, počkej, co se zvedáš? Tak. Necháme to rozjet. Jo, my ještě na jednu stranu letíme. A letíme. Ala jugingu žanga. Vlastně to jsem řekl, ale právě jsme vlítli z tady toho krásného ostrova. A jako... Jako nádhera. Je, my padáme. No dobrý. To bylo, že padáme do moře. No a já jdu teda přistát. Musím říct, že je to originální přistání. Už to asi úplně nedám přesně rovně, takže tam nějak prostě, nebo i když ukáž. No ještě jo, ještě to stihnu. Ne. Zvedni se. Aha, dobrý. Mhm. Ano, je to v skále, dámy a pánové. Jsme v skále. Nejsme. A ještě jsme to doletěli. Ale jako, co vám k tomu řeknu, já myslím, že to není zase tak špatný let. Ne, je to malinký prdítko to jo, ale dá se s tím vyhrát. Velké, hodně velké. Jedeme, ale jeden motor hoří. No a další hoří. Dva hoří. Prdítko nějak nefachčuje. Já myslím, že to pomůže, hele. Oraguan, ne, tak já tam nejdu. A tady nehoříme. A tady jsem v cajku. Sem se oheň nedostane. Ajuta! Ne. Žiju? Ochu, mám šedou obrazovku, ale já žiju. Chábřenci a chábřenkně. Já jsem to přežil, no ale to letadlo moc ne. tak nevadí. Tady máme další letadílko, ukaž se. Dobrý večer. Tady pak máte equipment na opravování, no a tady ty sedačky se dají posouvat, takže já už nemůžu dát vůbec nic vzadu. Ale to teď nechci dělat, já jdu do složité kabiny. Jedeme. Jsme to přišel. Já už to startuju, hoši. Na maxu jsme. Ale je tma, takže si to hodně užijeme. No jo, už jedem. A já píču vidím. Aspoň se zvedneš rychle. Zvedni se rychle. No a je požár. Hochu, je požár. Tromy padají. Modrý světla. Strom, dámy a pánové, vůbec se ničeho nemusíte bát. Já to jdu spravit vás. Takže no spravím. Protože prostě spravu. Nechápu, jak to funguje, ale
ještě. Nevadí. Já si jdu vyspinkat a zkusíme toho tránu. A pojď nahoru, šup! Šupenzí! Ano! My letíme? Ne. To je první letadlo, který nepadá, drží svůj kurz. Tady máme kolečko, který už vypadnout. Ale nebudem tam chodit, ano? Já budu epi tady, musím zavřít na záchody. No, budem koukat okýnka. Já to rozbil. A prostě dáte dvojité V. Dobrý den. Prostě se nakloníte ala dolů, jo, vypněte enginy, bla bla bla. Bateriu nevypínejme. No a prostě padáme, no. Hele, voda! Hráme si to z first prznáku. Aktivuj to. Pojď. Pojď. A ano, není to není vodě vzdorná lodička. Necháme tě tady a na konci videa k tebe půjdeme, ano? Tak se mi prosím nepotop, ano? Děkuji. A tady Hektor, no jo, Hektor. No ten je velký. Hektor, ten má všechno, co má mít správný Hektor. A dokonce je vodě vzdorný. Are you sure about that? Tak, dej plnej a jedem. Ano? Nevadí, trošku jsme lízli. Hangár? Ne, prosím. Ten buzeranský les mi dojebal plány. Nadžignuj to. A už to džagnuje, už to džigní. Už víc kam jedeš ty kriple. Dobrý. Boeing, ten vás nesklame. To mi věřte, ten vám ukáže samce, jo. Letadlo není vodotěsný tam, ale tady ten kokpit už ano. Světla se najdeme. Ano, už se to točí. Ještě teda to trošku, no jo. A už tady trošku vidíme. Je, zvedni se, Boeingu. Hoši, Boeingové, opravdu, v této hře jsou dělaný hrozně overpower, jo. Pak ufak, zvedni se, zvedni to, zvedni to, zvedni se. Ne. No to si děláš, ale... To si ze mě děláš kozy, ne? Pojď, hele, nepotopit se, hele, nepotop se. No a já když vám to tady ukážu, tak tady už to bude zatopený. Je tady světlo, je to úplně zatopený. Já tady umrznu, ne. Jo, už jsme na dno. Jo, víš, tady tam fakt je hodně moc vody. Kolik jsme uletěli za tu chvilku? 10 kiláčků. A jako jsem slíbil, tak vážně jsem se teleportnul, možná to sam i dám, jak jsem se teleportoval, abyste mi věřili, že to netočím hned. Celou dobu to tady zůstalo, ano. Doopravdy, takhle si vlezu sem. No. Ten Boeing je asi můj nejoblíbenější, pak je Tajta a ostatní taky nejsou špatný. Takže vám si tady toto video užili, pokud vám dejte like, odběr a u dalšího videa ze Stormworks, čau čau. Jo a ještě jsem zapomněl na jednu věc, pokud tady to video bude 8 lajků, tak udělám to samý. Akrát mnohem více videí s loděma, na každý video třeba dvě lodě. Protože to teprve bude zábava, který můžu dělat to se sebou, který rozumí přírodním katastrofám, že tady bude aspoň na tsunami, bla bla bla. Takže rozdělejte like, kdo z toho vyplatí, no a čau čau. Transponder. Já jsem Vexík a tady to je můj kamarád Sibík, se kterým jsme právě na lodi. A když se koukneme na naše stings, tak 100% mlha, 100% vítr, 100% train a vypadá to takhle. A tady Sibík nám teda řídí lodičku, který... Ten jen vypadá líp, já mám mnohem. My jsme na velké vlnce, my se vezeme, takzvaně. A jo. Já provázu teda ven, jdu abych vám ukázal, jak venku je hnusně. Teď se drž, my se otáčíme a jsou fakt velký vlny. A kam je náš cíl? Bacha! Habři. No, já... Asi to byl jako je menší flashbang, ale... Je. Ne! Sebo! Prosím! Jak já vůbec nevidím ty vlny. Hochu. Žralok! Zalez dovnitř! Zalez! Dělej! Dělej! Už jdu! Dělej! Já lítám! Já jsem mimo loď! Ne, ještě ne! Já jsem... Dělej, zalez, nevnitř, někam.
Dělej! Já jsem teče! Neteče! Snad. Zavři dveře. Jo. Tak já vypnu mlhu, ať to ukážeš, počkej.